Dobrý den, ahoj. Dnes si ukážeme, jak se instaluje PyNote. Co to je PyNote? Je to software pro kryptoměnu PyNetwork, běží na počítači Pioneera a uchovává veškerou historii transakcí. Zároveň slouží k tomu, aby tyto transakce mohly být odesílány do sítě. Pokud je potřeba provést transakci, aplikace se připojí k PyUzlu a poté tuto transakci přes uzel odešle. Zde vidíme požadavky od Central týmu. Tyto požadavky nejsou aktualizovány, takže se podíváme na to, co bude potřeba pro úspěšnou instalaci. Nejprve stáhneme software PyNote pro Mac. Poté přejdeme na adresu docker.com, kde bude potřeba stáhnout virtualizační nástroj, ve kterém PyNote běží. Zde přejdeme do sekce Download. A vybereme Docker Desktop pro Mac. Zde vybereme buď to verzi Dockeru pro Mac s Apple čipem, a nebo verzi pro Mac s Intel čipem, nebo procesorem. Pokud si nejsme jistí, jaký konkrétní procesor máme v počítači, lze to zjistit následujícím způsobem. V liště vlevo nahoře klikneme na ikonu Apple a vybereme o tomto Macu. Objeví se nám malé okno, kde je v sekci procesor uveden náš model čipu. Pokud je zde Apple Silicon, Apple M2, Apple M3 a podobně, vybereme verzi pro Apple. Pokud je tam Intel, vybereme verzi pro Intel. Instalace je shodná v obou případech. Pouze musíme vybrat správný instalační soubor pro Docker. Instalaci provedeme přetažením do ikony Applications. Tím se nám Docker nainstaluje. Poté Docker spustíme. Při prvním spuštění bude potřeba povolit otevření aplikace a následně odsouhlasit licenční podmínky. V licenčních podmínkách je uvedeno, že Docker je zdarma pro organizace do 250 zaměstnanců. Použijeme doporučené nastavení. Bude potřeba zadat heslo k účtu. Pro používání Dockeru není třeba vytvářet účet v aplikaci. A můžeme přeskočit i dotazník. Zde doporučuji přejít do nastavení a aktivovat možnost spouštět Docker při startu systému. Poté dáme použít a restartovat. A poté je možné zavřít tuto tabulku. Docker po zavření běží na pozadí. Nyní přejdeme k instalaci PyNote. Opět ji provedeme přetažením do složky aplikace. PyNote se nainstaluje na pozadí.
otevřeme aplikaci PyNote. Při prvním spuštění bude potřeba povolit Nyní si klikneme na tlačítko Login v aplikaci a zároveň si připravíme náš telefon, kde máme aplikaci PyNetwork. Objeví se nám párovací kód, který použijeme k propojení mobilní aplikace s PyUzlem. V menu přejdeme do možnosti Node a zde do sekce přihlašovací kód vložíme kód z aplikace. Jakmile máme zadáno a stiskneme pokračovat, začne se nám zrcadlit aplikace na počítači. PyNote se ovládá z karty PyNote. Při prvním spuštění se objeví tato obrazovka, kde je upozornění, že aktivace uzlu může trvat až minutu. Pokud aktivace trvá déle, je potřeba aplikaci PyNote ručně ukončit a spustit ji znovu. Toto je hlavní obrazovka uzlu. V programu Docker se nám vytvoří kontejner upgrade, který zařídí stažení hlavního kontejneru PyConsensus. Stažení může trvat až několik desítek minut. V PyUzlu v menu Troubleshooting doporučuje zapnout API službu. To znamená, že uzel bude poskytovat rozšířené statistiky o svém běhu. Ty budou dostupné na webové adrese uzlu. Po stažení kontejneru PyConsensus můžeme původní kontejner upgrade P smazat kliknutím na popelnici a potvrzením smazání. Poté začne běžet PyConsensus. V Troubleshooting je vidět Consensus Container Running a na hlavní obrazovce je vidět stav a synchronizace. Nyní zkontrolujeme, že aplikace mohou přistupovat k internetu bez omezení. To se provede v nastavení. Zde vyhledáme Firewall a přejdeme do menu. Proklikem na možnost Firewall zjistíme stav. Pokud je firewall vypnutý, nemusíme nic jiného nastavovat. Pokud je zapnutý, přejdeme do voleb a zde ručně přidáme program Docker. V aplikacích ho vyhledáme, označíme a dáme otevřít. Stejně tak přidáme aplikaci PyNote. Poté potvrdíme OK a nastavení můžeme zavřít. To je kompletní instalace. Přeji pěkný den.